hezký večer. Jsem tu opět s odpovědí na otázku. A tahle otázka bude pro Pavlínu, která píše. Moc vám děkuji za vaše kurzy. Láska je tvůj zdroj a láska je tvůj zdroj ve vztahu. Oba jsem zatím dělala jen na půl. Nedokázala jsem napsat dopis mamince ani tatínkovi. Celý život žiju od nich odloučena. Jako malá jsem bývala často nemocná a trávila jsem hodně času v nemocnicích a pak u babičky. Po návratu domů mě často trápil pocit, že tam nepatřím. Rodiče měli s mou starší sestrou zážitky, které mi scházely. Velmi často jsem hledala nějaký důkaz, že nejsem jejich. A ve vztazích se mi vůbec nedaří. Mám dvě šikovné dospělé dcery a obě už vyletly z hnízda. Už od první lásky se mi v každém vztahu opakuje téma nevěry. Všechno nasvědčuje tomu, že je přítomná i v současném vztahu. I když není přiznaná, cítím ji. Jsme spolu s přítelem 12 let a sex máme jednou ročně. Přítel tráví většinu času v práci a u svých rodičů. O našich problémech komunikuje s nimi a ti je pak v narážkách škodolibě řeší se mnou. A vlastně jsem vždycky tvořila závislé vztahy. Nějak se v nich vždycky ztratím. Zkoušela jsem s přítelem ovšem komunikovat, ale on utíká anebo se rozčílí. Pracuji na sobě už mnoho let a vždycky, když mám pocit, že jsem něco změnila, objeví se nevěra. Nerozumím tomu a nevím, jak dál. Hledání důkazů je pro mě ponižující a nejistota mě ničí. Když uvíznu v emocích, nejsem schopná normálně fungovat, nemůžu spát a mám v sobě obrovský přetlak. Budu vděčná za jakoukoliv radu. Přítele miluji a chtěla bych to vše otočit. Nevím, jestli mám ještě nějakou naději. Posílám krásný pozdrav. Tak, co mě k tomu napadá? Jednak bych ti, Pavlínko, doporučila, aby si ty kurzy, o kterých píšeš, Láska je tvůj zdroj a láska je tvůj zdroj ve vztahu, prošla znovu. Nemusíš na sebe spěchat, ale opravdu, aby si je prošla celé, protože jsou nejenom informační, jsou transformační, když si dovolíš ty prožitky, které tam jsou. A rozumím tomu, že některá ta témata jsou pro tebe těžká, ale právě proto mají i velkou moc měnit i to, jak se teď cítíš ve svém životě. Co tam vnímám jako velmi, velmi, velmi důležitou část? Ty v podstatě potřebuješ se naučit cítit sama sebe. A já si dokážu představit, že za tím, co popisuješ, je obrovské trauma. To, když se jako dítě dostaneš daleko od rodičů, jsi tam sama, nemáš tam žádnou podporu a trávíš tam tolik času, trvá to tak moc dlouho, tak přirozeně k čemu dochází je, že to dítě v tobě vlastně jakoby zamrzne, uzavře se, zapouzdří se, protože ta bolest je tak velká, tak nesnesitelná, že něco v tobě se rozhodlo, tohle nechci cítit. Mně tam napadá, že v podstatě i to, že jsi ve vztahu s partnerem nebo jsi byla ve vztahu s partnery, kteří tam vlastně nebyli naplno, že byli jednou nohou někde jinde, může souviset na té hlubší úrovni i s tvojí vlastní opatrností být v nějakém vztahu hluboce, milovat hluboce. A je přirozené, že tam ta obava je, protože to je velká bolest, která až jakoby láme srdce. Jo? Ta bolest toho dítěte, které tolik toužilo být se svými rodiči, ale ta touha nemohla být naplněná. A pravděpodobně v té dětské duši ani nebylo to porozumění, jako proč to tak je. Třeba hlava to věděla, ale na té emoční úrovni rozumět tomu, proč to tak je, proč ty rodiče jsou tak daleko, proč mě tady nechali. A dovedu si představit, že je tam obrovský smutek a třeba i obrovská zlost, že to vůbec dopustili a že tě tam nechali takhle samotnou. Jo? A tohle pak pochopitelně může zabarvovat i tvoje další vztahy, kde jedna část tvoje obrovsky touží po lásce a ta druhá tvoje část má strach se otevřít do lásky. Což může, a teďka to jako spekuluju, ale může to vyústit v to, že si vybereš partnera, který je tam jenom na půl
A nebo že třeba i něco v tobě způsobuje v průběhu toho vztahu, aby on tam byl jenom na půl. A jsou to vlastně ty podvědomé vzorce, které pak k němu vysílají na té podvědomé úrovni tu komunikaci. Nejsem tady pro tebe plně přítomná, protože nějaká ta část může být uzavřená. Jo, tak to je ta teorie. Možná tuhle teorii už i znáš. Každopádně je to pravděpodobně něco, co pořád může ovládat tvoje vztahy a to, jak se v nich cítíš. No a ta moje doporučení pro tebe jsou, ty nevím, ty píšeš, že už toho máš hodně za sebou. Ta cesta v tom léčení většinou je, že ty se potřebuješ i znovu dotknout té hluboké bolesti, která pro tebe vznikla na té dětské úrovni, kde může být velký pocit smutku, velký pocit zrady, a zrady jakoby těch rodičů, jo. I když třeba si tomu rozuměla, že to jinak nejde, tak ale na té emoční rovině to může být pocit zrady. A tohle všechno tam může být někde v tobě pořád ještě hluboce uzavřené. No a v podstatě ty, když chceš měnit svoje vlastní nastavení, tak bohužel, ale i bohu dík, dochází k tomu, že tyhle vnitřní vzorce se znovu zaktivují a ty emoce se znovu zaktivují a ty by si vlastně měla znovu prožít tu hlubokou dětskou bolest, která tam někde byla. Ovšem už s tím vědomím, že se to týká minulosti, že teď jsi v jiné situaci, že teď jsi v bezpečí. A to je v podstatě základ léčení traumatu, kdy se prolne ta bolest z minulosti a je prožitá, je prožívaná v přítomném okamžiku, jako kdyby to bylo teď, ale současně je tam ta vědomá část tebe, která ví, že teď už je jiná situace, že teď už nejsi v tom ohrožení, že to patří do minulosti. A tyhle dvě roviny, když se potkají, ten plný prožitek se vším všudy, s tím, jak moc to bolí, ale současně takové to konejšivé vědomí toho, to už máš za sebou, tak to je v podstatě základ toho, aby se něco v tobě transformovalo a hluboce uvolnilo. A je možné, přestože už jsi ušla hodně velký kus cesty, že je potřeba právě tuhle část ještě nějakým způsobem pročistit. Proč se ti nechce do některých těch částí programů, o kterých píšeš, je pravděpodobně i to, že pro tebe tyhle části, tyhle úkoly a v podstatě otevírají tu 13. komnatu toho, co tě moc bolí cítit. A proto je v pořádku, aby si ty krůčky šla pomalonku, polehonku, aby si na sebe netlačila, ale aby si se nezastavila na té cestě. Jo? Šla třeba centimetr po centimetru, ale šla dopředu, protože jinak budeš tam, kde jsi doteď. A je přirozené, že ti to bude pravděpodobně otevírat ty staré rány. Proto, aby se něco už změnilo. A pořád tam, když se zaměřuju na to, co bych ti poradila, tak tam pořád hodně cítím, vlastně zaměř se na sebe. Ono by šlo pracovat na tom vztahu, něco dělat s tím mužem, a jet společně na retreat pro páry. A pokud by tomu muž byl nakloněn, tak určitě řeknu, jo, jeďte, jo, protože vy budete mít příležitost si tam spoustu věcí vyříkat, prožít, probrečet, ale i se potkat takovým hlubokým způsobem i podpořit vaši intimitu. Nevím, jestli by tomu partner byl nakloněn, ale je to něco, co by ten váš vztah mohlo hodně oživit. Každopádně, i kdyby nebyl nakloněn, tak pořád máš hodně velké působnosti na té svojí straně. Další věc, na kterou bych tě určitě chtěla upozornit, je přepis limbického otisku, kde se ještě jiným způsobem řeší vztah k rodičům, než co si zažila v těch ženských kurzech, a kde se hodně léčí právě i vztah s rodiči a kde se hodně léčí sexualita ve vedené meditaci, kterou máme naplánovanou jako online kurz, ale v živém přenosu a pouze v ten daný termín, a to je 25.8. od 5 hodin. Je to středa 25. srpna od 5 hodin odpoledne. A to bych ti doporučila moc. To na to tvoje téma sedí velmi a myslím, že to pro tebe bude hodně hluboký zážitek, který tě posune. A když bych ti měla radit ještě dál, tak vlastně pro tebe
co je klíčové, že ty si potřebuješ hledat cesty, jak takovým hlubším způsobem cítit sebe sama, vnímat sebe sama, vnímat svoje tělo, vnímat svoje pocity s trpělivostí, něhou a láskou. A to je to, co u tebe uvnitř způsobí změny, které se pak můžou odrazit i v tom vnějším světě a v tvých vztazích. A znovu chci říct, buď se sebou trpělivá, a to nemusí být hotové za týden, a to, co nějakým způsobem transformuješ a léčíš, jsou hluboké věci. A i když můžeš mít pocit, že se nic nemění, tak mi věř, že s každou tou částí, s každým tím krůčkem, který ujdeš, se něco v tobě dává do pohybu a něco v tobě se mění. Velmi silná v tomhle ohledu bývá právě práce s tělem, láskyplný dotek, anebo i pohyb, tanec, to, co tvoje tělo rozezní, protože to ti dá příležitost rozpohybovat svoje prožívání, rozpohybovat svoje cítění a vlastně i pročistit to, co tam někde mohlo být uzavřeno a co ti limituje ten život v plnosti, v živosti. Jo. Ale když se na tebe navnímám, tak mám pocit, že už hodně těch klíčů držíš ve svých rukou, že už tu cestu znáš a že to je jenom o tom, aby si dovolila jít dál, krůček za krůčkem a v podstatě na té cestě jakoby schazovala ty krusty, ty brnění, ty uzavření a držela svůj záměr, že chceš žít naplno, že chceš naplno otevřít svoje srdce, že chceš cítit, že chceš prožívat lásku, že chceš prožívat milování se svým partnerem a dovolit si cítit i tu velkou touhu, která ti může připomínat i tu bolestnou touhu po těch rodičích, které jsi milovala, oni tam nebyli s tebou. Ale to, že si dovolíš cítit i tu bolest v té touze, je současně to, co tě osvobozuje, co ti sundává ty okovy a co z tebe dělá bytost, která je, řekněme, přitažlivější pro tu lásku a blízkost. A když budeš procházet ty hlubší emoce, tak si dovol se do nich uvolnit. Zapisuj si, co se ti děje, zapisuj si, co prožíváš a hezky o sebe pečuj. Jo? Můžeš si představit, že to, co prožíváš, by prožívala nějaká tvoje hodně dobrá kamarádka nebo tvoje dcera, tak jakým způsobem bys jí opečovala, jak by si o ní pečovala, co by si jí dala, co by si jí řekla. A třeba ti tam napadnou věci, že by si jí pochovala nebo by si jí obejmula, dala by si měkonkou deku, řekla by si, ať se vyspí, ať, že je všechno v pořádku. Tak takovým způsobem můžeš přistupovat i k sobě sama a trénovat to znovu a znovu a znovu. A i když ti tahle cesta bude trvat dalších pár měsíců, to nevadí, protože máš ještě mnoho let před sebou. A i když můžeš mít subjektivně pocit, že se třeba nic neděje, a tak ono je to jako když nám rostou naše děti. Jo, my nevidíme, že by nám jako přes noc poporostly o 1 mm. Prostě jsou ráno zhruba tak stejný, jako byly večer a za další týden jsou pořád zhruba stejný, jako byly před týdnem. Ale když je vidíme v rozestupu třeba půl roku, roku anebo dokonce několika let, tak je to obrovský rozdíl. A zrovna tak je to i s tou tvojí vlastní cestou a proměnou. Tak já ti moc držím palce. A přeju ti, aby si měla důvěru v sebe, důvěru v tu svoji vlastní cestu a aby si měla v sobě hodně síly otevřít se i do toho, co si v sobě schovala a aby si to vyčistila jako staré rány, aby ta bolest mohla vyplout ven a vlastně uvolnila prostor pro radost a lásku. Moc na tebe myslím. A držím ti palce a jak už jsem říkala na začátku, když jsi byla v programu Láska je tvůj zdroj a láska je tvůj zdroj ve vztahu a prošla si je z půlky, jak píšeš, využij ten čas, který teď máš,
prochází si jeden a pak druhý kurz postupně, pozvolna, ale dopředu, krůček za krůčkem, a v té blízké době ti ještě moc doporučuji i přepis limbického otisku 25.8. od 5 hodin odpoledne. A moc na tebe myslím, když budeš potřebovat, tak mi zase napiš. Měj se hezky.